Nejvyšší ocenění zásluh o demokracii a lidstvo. Velkou zlatou medaili uděluje Masarykova univerzita významným osobnostem zahraničního veřejného života. 29. ledna ji převzal slovenský prezident Andrej Kiska na právnické fakultě. Solidarita, porozumenie, ochota pomôcť. Ja som skutočne s nesmiernou hrdosťou dnes tu vystúpil na pôde pred ľuďmi, ktorí za takýmito hodnotami stoja. Tím oceněním jsme chtěli říci, že považujeme také za nesmírně cenné to, jakým způsobem se ujal prezidentského úřadu, nepodlehl takovému tomu populistickému proudu, který zachvacuje evropskou a světovou politiku. Prezident Kiska v projevu zdůraznil obranu demokracie a financování kvalitních vysokých škol. Vrácení úcty učitelům na Slovensku pokládá za prioritu. Poté se podepsal do pamětní knihy a přemístil na fakultu sociálních studií debatovat se studenty. Takže pojďme zpět k tomu, jak jsem za to vlastně dostal. Ocenění slovenského prezidenta je jen střípek v mozaice oslav z tého výročí založení Masarykovy univerzity. O den dřív převzali na právnické fakultě zlaté medaile Karol Mičieta, Ivo Medek, Václav Račanský a Petr Fiala. Součástí programu jsou i speciální kuličky, které oba tyto lednové dny vypadávají z časostroje na náměstí Svobody. Někteří tady stojí už 5 hodin, aby kuličky získali. Pro Muni TV Jakub Doubek a Kristýna Matute.